Ahoj děti, podíváme se na geometrii strana 11 a nejdříve si přečteme úvodní zlatý pergamen. Úsečky, které mají stejnou délku, nazýváme úsečky schodné. Zde je to vysvětlené, ale Matýskova kouzelná tabule, to je jistota. Tak, co nám Matýsku promítneš? Nejdříve to samé, co předtím. Úsečky, které mají stejnou délku, nazýváme úsečky schodné. Tak, co bude dál? Vidím úsečku KL. Co budeme dělat s úsečkou KL? Změříš ji. Ano, přiložil si nulu ke krajnímu bodu a naměřil si, že úsečka KL je dlouhá 4 cm. Co dál? Je zde úsečka MN. I tu změříš a také si naměřil 4 cm. Takže úsečky KL a MN jsou shodné. Zapisujeme. Úsečka KL je shodná s úsečkou MN. A to shodná. To je rovná se a nad tím je taková vlnovka. Nebo úsečka MN je shodná s úsečkou KL. Co mi nabídneš dále? Vidím úsečku AD a ta je body BC rozdělena na úsečky AB, BC, CD. Co s tím budeš dělat? Měříš úsečku AB a naměřil si délku 2 cm. Úsečka AB měří 2 cm. Nyní měříš BC. A i tady jsou to 2 cm. Úsečka BC měří také 2 cm. A CD? CD také 2 cm. Takže úsečky AB, BC a CD jsou shodné. Zapisujeme. A úsečka AB je shodná s úsečkou BC a ta je shodná s úsečkou CD. Značka shodnosti rovná se s vlnovkou. Takže já už rozumím tomu, co znamená, když jsou úsečky shodné. Mají stejnou délku.